Zdravím tě. Mám pro tebe tip, alebo rovnou 3 tipy na pálení podkožních tuků. Zajímá tě to? Poslouchej. První tip, HIIT, neboli High Intensity Interval Training, neboli vysoce intenzivní intervalový trénink. To je to cvičení, kde je propojený anaerobní a aerobní část cvičení, tak nám úplně se srdcem udělá, úplně exploduje. Tím se nám zvyšuje kondice, zvyšuje se nám svalová síla a čím víc svalů v těle máme, tím máme rychlejší metabolismus a tím právě můžeme efektivně spálit ty podkožní tuky. Druhým tipem je omezení sacharidů v odpoledních a večerních hodinách. Forma sacharidů, ať už to je rýže, ať už to jsou těstoviny, pečivo, anebo jednoduché formy sacharidů, ať už to jsou sušenky, je to ovoce, anebo tyhle ty formy omezit. Stane se to, že naše tělo přetne na tukový metabolismus a právě si tu energii začne brát z těch našich zásob. Třetí tip je pitný režim a čistá voda. My jsme zhruba složeni z nějakých 70% vody a ta voda nám pomáhá právě s pročišťováním toho našeho těla a zároveň podporuje ten metabolismus, zrychlování metabolismu. Je taková poučka, že na každých 10 kg váhy by se mělo vypít nějaký zhruba 4 deci vody. Takže si to spočítejte podle své aktuální hmotnosti a pokud budete tyhle ty poznatky a postřehy aplikovat do praxe, tak věřím, že to bude mít hodně dobré výsledky. Takže